dámy, páni, vy, všetci prítomní, počúvajte príbeh, nesmelý, skromný. Neviem, či to zvládne, mám sebe zo pár píl. Je to príbeh z údolia motorových píl. Reťaz lancuch píla, k tomu sír ovčí. Najlepšie si žije tento kvorovčí. Horúci bol deň, len vietor fúkal z hôr, keď môj švagor Ondrej štartoval traktor. Potreboval ísť pre náklad veľký, na chystanú gulatinu až do Harvelky. Reťaz lancuch píla, zlomu sír ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. Veselo si pískal Ondrej môj švagor, do taktu mu klepal zetora motor. Náhle však zbledol, bože, čo to je? Haltujú ho chlapíci od polície. Reťaz lancuch píla, k tomu sír ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. S ťažkým dychom hladí na tých chlapíkov, veď má za traktorom 10 kubíkov. Otázky už pozná, aj úsmev mi znespier. Zase budú pýtať od dreva papier. Reťaz lancuch píla, k tomu sír ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. Výhovorku hľadať bolo potrebou, že vraj si nevšimol, čo má za sebou. Ťahal iba reťaz dlhú z roboty, tá sa asi zamotala do drevnej hmoty. Reťaz lancuch píla, k tomu sír ovčí. Najlepšie si žije Ondrej, lebo kvorovčí. Žere líko žrout smrkový, prostě žere. Vždyť už to každý ví, lítá všude. Kam se jen podíváš, každý les je ohrožený. Vrtá kůrovec do kůry, zkrátka vrtá. Dříví jsou to fůry, mizí smrky z našich krásných lesů. Já to fakt dost blbě nesu. Seš hajnej v revíru, tak brouka hledej, měj oči na stokách a brouka hledej. Když drtinky spatříš, vůbec neváhej a do těžby se hned dej. Seš hajnej v revíru, tak brouka hledej, postřik si na míchy a brouka hledej. Správnou asanací musíš dosáhnout, že se jinam nesmí hnout. V zimě už do lesa vyraž, každý vývrat se včas zpracovat snaž, taky zlomy nikdy nevynechej, dříví z lesa odvést nechej. Z jara, když začne rojení, tak buď vždycky právě připravený na brus pilu, ale spilně hlídej, do korun se dobře dívej. Seš hajnej v revíru, tak brouka hledej, měj oči na stokách a brouka hledej. Když drtinky spatříš, vůbec neváhej a do těžby se hned seš hajnej v revíru, tak brouka hledej, postřik si na míchy a brouka hledej. Správnou asanací musíš dosáhnout, že se jinam nesmí hnout. Hned jak začnou stromy reznout, tak se neboj, do nich pilou říznout, skácej všechny.